Čus se Šivrýka a dneska už Šivrýka z dalšího Minecraftu, z dalšího Lucky Dungeonu s Martinem. Ahoj, jsem Steve. Jo, můžete si všimnout, že Martin je dneska Steve, protože nevím, jak mu prostě nefunguje Microsoft účet, takže prostě jednoduše tady dneska Martin bude za Steve'a, takže budeme hrát se Steve'em jednoduše a bude to celkem zajímavý, vtipný. Dneska hrajeme znova Lucky Block Dungeon. Minule jsme teda jsme říkali, že jsme dělali 15 flory, zároveň jsme tady teda měli nějakýho toho enta bose, takže jsme si nechali 15 flory, ale dali jsme si jinýho bose, protože nechceme mít samozřejmě jedno a toho samýho. Ještě na začátek, Martin, měl bychom si dát samozřejmě nějaký ten armor, takže jo, samozřejmě. Právě takže jaký pojedem klasy? Já právě nevím, minule jsme měli teda Knighta, jo, takže bychom si mohli reálně mohli dát něco jinýho. Přemýšlím. Koukám, že týpek chce taky asi koukat něco. Co má Noble? Co má? Co má Knight? Je jasný. Já teda nechci říkat, ale zrovna ten cheat by mě přišlo, že bylo úplně k ničemu byl. Takže, hej, tak já si dám ten Noble. Jo, ale vidím to nápodobně. Někdyž budeme mít emeraldy navíc a golden apple teda jo. Ne, tak já si mám Explorera si nechám. Já si vezmu Nobla. Já tím přemýšlím, on má jenom stonehovej sword, to je úplně totálně na prd, takže Noble to vidím. No nicméně, když jdeme se do toho vrhnout, dáme normálně, že takhle to takhle necháme, jak to je. Operator dáme, jako bose. Jo, toho jsem tam právě nechal a jdeme rovnou tady do toho, takže lidi, pokud se vám bude líbit, jako vždycky, určitě hoďte like, když tady budeme tomu nějakých těch 800 likeů, bude to super, natočíme další pokračování a jo, jdeme se o to vrhnout. Takže co tady na začátek máme? Easy, medium a hard. Takže, Martine, vybírej. Of course. A jasně. To bylo jasný, že dáme easy hned na začátek. No, na začátek radši, protože ať víme, do čeho jdeme. Právě, ještě abychom si tady to dávali jako těžší. Je, Martine, tvý oblíbený pavouci! Ne, díky. Vůbec se ti nedivím. Týká se, ale ty pavouci teda jsou teda docela otravný, ty mrňavý teda ti přiznám. No, mrňavý jsou otravný právě. Já se do nich vůbec jako nemůžu trefit teda. Dobrý. Nice. To bylo easy. Já jakože pro info mám jako dvě srdíčka, jo, kvůli těm podělaným pavoukům. Taky pěkný. Ale zniť si tohleto, ten okay. Oh, nice, mám Thorns 2 na tom, tak to se celkem hodí. To si beru. Tak můžeme pokračovat. Co tu máme dále? Máme tady Mystery roomku, máme tady středně těžkou a healovací roomku, takže Teď asi vybírej ty. Ok, tak no, jelikož já mám teda dvě HPčka, tak já si dám asi jakože Potion of Regeneration. A můžeme jít asi momentálečku tady do toho mystery roomky. Shop, kámo! Ok, takže co bude v shopu? Shop má Iron Sword. Jakož máme jakože emeraldy nějaký, tak bychom je teda mohli takhle investovat, jo? Jo, tady jsou poušiny a tady jsou itemy. Jo. No, ale jsou taky poťáky. Třeba poťák Potion of Healing za 14 a tady je za 11 třeba, jo? Tak jako VTF zase, co to sakra je, proč to každý má prostě zase za jinou cenu, jak minule. No protože náhodně vybíraj, co čekáš? No, já jsem si vzal ten Potion of Healing jeden, abych měl navíc, takže já jsem asi ready, je. Nechtěl jsi skupovat, že ne? Já jsem si už koupil, ale takže v pohodě. Tak dobrý, tak jo, tak jdem na středně těžkou. Když jsme předtím teda měli easy, tak co zase tady budeme mít? Tady jsou trolové, kámo. To jsou tyhle ty. Ne, to jsou tyhle ty, co střílej. To jsou tyhle ty, co střílej. Já jsem si říkal, který tady střílí, boha. Dobrý. Některý jsem dostal už, ať jdu pomoct. Já jako celkem zajímavý zvuky u toho, teda ti povím. Ale tohoto je celkem easy, tohoto mi teda přijde. Kámo, jak to, že máme tohoto týpka, on je s náma? Jo, ten je typu s tebou. Já už ani nevím, kde jsem ho sebral. No prostě si ho někde sebral. Co na tom záleží, kde? Jo, pravda. Mhm, super, nic jsme nedostali. Jo. Skvělý. Pojďme ty odměny.
Dobře, tady máme, ok, těžkou, střední a mystery. Tak Martine, jde ty. Sakra. Dobře, no, tak běž. Střední. Dobře. Aaaa, pavouci. Martine, pěkně jsi to vybral. Já vím, a to jsou zrovna tady ti malí. A ještě tady krysy jsou. To si nějak srandu, ne? Tady nevím, že tady předtím krysy byly. Ty tady nebyly, ne? Krysy tady byly a ou, oh, Ty si bys nepamatuju. Pavouci do ohně, děkuji. Pavouci do ohně. Nice, tyhle ty troly, co střílej, tak ty jsem si dal hezky. Nice, to bylo easy. Co to? Tak jo, tak jdeme rovnou zpátky. Co tu máme dál? A, ah, Martě, otevři si to tentokrát. Zkusím. Nic. A rozbitý, ej! Super! OK, healovací shop nebo mystery? Healovací? Můžem na heal. Kolik máš HPček? Já mám právě že... tak... 5,5. A, tak to se hodí. Tak jo, já jsem healovaný, tak pak řekni. Taky. Tak jo, jdeme teda dál hned instantně. Co tu máme dál? Shop, střední a heal. Tak... Jakože nevím. A střední bychom mohli, ne? Asi jo, protože shop jako momentální chvíli zatím jako nepotřebujem. Právě musíme si nafarmit, abychom, aby se nám vyplatil. Přesně tak. OK, tyhle ty skeletory jsou celkem silní, ti řeknu. Zombíci. Ty kráso, tady docela jich je dost, wow. To není moc dobrý. Jako tam hodil. Chudák. OK, hej, vypadá to na to, že jo, já si dám tohodle, hlavně když tak sem, kdyby náhodou, tohoto otevřem. Nice. Aha, Tak ty žlutý jsou rozbitý prostě. Vypadá to na to, že jsou rozbitý, to je na prd. A boss, ne, miniboss. Tohle je miniboss, takže asi na to můžeme jít. Ou, kámo, novej konečně. Nice, co to je? Co to je? Za mobky. Nějak o, to dává vidr, to dává vidr. Aha, no tak to je docela dost na prd, teda ti řeknu. Já neustále jdu tady do toho golema, já mám kámo jedno hápko. To není moc dobrý, já se dám teďka gol do nepo. Dej si, jo, a dej si do pravý ruky k tomu mám. Mám totem. Dobrý. Dělej, kámo, pompu hlapka. No, tak totem vypal, už jsem použil. Vypal, škoda. Dobrý, no, totem máme jsem ho. Už použil, bohužel. Hrozná škoda, ty kráso. A nevadí, on byl fakt docela dost těžký, ale tak jdeme na červený lucky box, chváně. Jej! Nic jsem nedostal. Regeneration! Jej, nic jsem nedostal. Možná nejdřív musíme zničit tam ty dvě, a potom zničit ten pro... Jako myslíš, že podle jako zelený a takhle, jo? Ten zelený poslední. Aha. Protože jsem ten, protože jsme ten regen dostali dvakrát. To je fakt divný, jako tohoto fakt je... To je hodně divný, takže já bych šel, kam bychom mohli jít? Možná tam mystery bych šel asi. Oh. OK, zombíci. Dobrý, to by mělo být celkem easy. Zombíci nejsou snad takhle jako až tak jako trošku jako těžký. Dobrý, to bylo fakt easy, total. Moment, to total. Emeraldy, dobrý. Dobrý. Tak to otevři, Martina. Žlutej. Zase nic. Musím říct, ale fakt ty lucky blocky jsou tady strašně rozbitý, já nevím proč, ale. Hele, zkusíme hard. OK. Uvidíme, co bude. Kámo, co tu je? Co to tady, boha? Ne! Oh, sorry, to jsem byl já, Poda, poda. Kámo, oni nám zničili malýho rytíře. To si děláš srandu, ne? To není jako moc dobrý, když nám zničili rytíře. Chudák rytíř. Přesně. Spavne se znova? Žlutej. A zelenej. A dostaneme to dvakrát. Jo. Jeden emerald?
Dostali jsme dvakrát jeden emerald, nice. To si fakt děláš sradu, a jdem do shopu. Tentokrát jdeme do shopu, tak co tady máme, okej, okay, nějaký, oh, netherit chestplate, kámo, ale stojí to v habadě jako prachu, jak hovado. A mám tady Totem of Undying, super, za dva staky, no, skoro. To by bylo velmi dobré, no, ale bohužel. A diamantový meč skoro za stak. Já se jdu kouknout, jestli tady náhodou o netheritové předměty, OK. A já, tady... já beru ten diamantový meč, hele. Počkej. 52, nemáš nějaký emeraldy navíc? 23. To bude výrazně víc než stačit. Já jsem si právě vzal ten diamantový meč, prostě abych aspoň něco měl takhle lepšího. Co kupuješ? Koupil jsem tamto a teď se ještě tady koukám, zda tady nebude mít nějaký poťáky a nevypadá to tak. Právě jo. Tak jdeme dál. Nám už zbývají mám dáčko raz, dva, tři, čtyři, pět vejvek, takže... No, tak jdeme do Mystery Roomku, uvidíme, co tam bude. Aaaa, kámo, heal! Yes! To je zrovna věc, která a já si teď dal regeneration! Nevadí. No tak to jsem neviděl. Nevadí. Kámo, zrovnačku, tady můžeme mít nějaký heal. Tak jdeme na to, zase na Mystery Roomku. Běž do Mystery a... O, arena. Prostě Mystery Roomky mi přijdou asi jako nejlepší, protože nikdy nevíš, jo, protože může tam být něco dobrýho nebo něco i špatného, no. Přesně tak, proto je to Mystery Roomka a ne, lepší, tady jsou pavouci. Přijde mi, že je to daleko lepší, než kdyby to bylo, že jdeš do středního a prostě víš, do čeho jdeš, víš co. Ne, já nikdy jsem... nevíš. Právě. Okay. To nemáme, tak to otevři. A nemáme lootbox, teda lucky block. Nemáme nic, aaa. OK, jdeme tamhle do... čeho? Chceš easy? Dáme easy. Slyším pavoučky, jej! A tady to je navíc takhle na tom blbým pozadí. Tady co je nevidíš? To je skvělý. Ještě k tomu krysy. Máme to, to už to bylo easy jak hovado, tak říká, já to zkusím. Já, yeah, sorry. Poda. Nic nemáme! Ej! Proč je to tak blbý, tak staklý, hele, máme tady poslední před něco, tak dáme do healu. Jo. Ať se vyhealujeme trošičku, o pár těch healů a jdeme lidi na bose, což bude tentokrát takzvaný raid. Kámo, já se nesměl vyhealovat. Kolik máš žápeček? No na naštěstí 8. Ty krásu, škoda, promiň. Takže jdem na něj. Je to takovýhle démon, OK. Tohle bude celkem zajímavý. Takže tohle je v raid, tohle je v raid. Jo, já už mám ten. No, ty víš, co myslím. Vím. Tohle je hodně špatný, ty krásovi jsou hodně silný. Hodně silný. Cítí, tak, už skoro. Já si dám Golden Apple. A rychle si dám ještě Regeneration. Ne, tohle to není dobrý. Popnul mi a už ten Undying. OK, to není moc dobrý, no. Možná to budeš sám, Martine. Ne, dobrý, už nemám vidra. Yes! Je to tam! Máme to. Tady to je. Tady. Finále. A tady teda musíme nejdřív zničit tady ty. A teď to funguje. To je divný. A teď ten zelený. Vážně jsme dostali fishing rody. To je kravina. No, nevadí. Nicméně, dodělali jsme to. Přesně Victory. Tak. Dungeon complete, ale teda vojáčka nemáme, což je teda hrozná škoda, ten vojáček byl dobrý. To je velká škoda. Ale tak neva.
Dobrý lidi, tak tady to dneska skončíme. Doufám, že se vám tady líbilo, pokud hoďte like a my se uvidíme, když tak někdy příště nějakého dalšího pokračování. Tak zatím, čus. Ahoj.